Tomáš, Monsport, SDH, prdelu! Tomáš, Monsport, v roce 2015 byl čtvrtý u nás. 2013 a 2014 osmý v Rojníku, 2012 čtvrtý v Závěžicích, 2016 rozdělovat mužů Krkova, skončili hodnocení extra ligy české republiky. Pěkně, Tome, pojď. SDH Krkov. Pojď, metr. Super. Pojď. A běžíme. Super. A pojď. Pojď! Máš na to! Zavíc!